Však si mě bude říkávat, že já nevydělávám. Já si vydělávám úplně. Ještě pusu. Tak si dobrý, už si sedni. Jasně, já nevydělávám, jo? Teď jsem nejsilnější. Však jo, můžeš si to? Já ti to přeju. Teď jsem nejsilnější. Jo, buď. Dokázal jsi to znova, ten pověstný kotou. Posaď se. Hele, tady máš salami parky šťávy. Hej, tak tím, tak to tady máš. Ty buzno, ne, tohle, ne, vole. Tady buzno, máš. Ne, vole. Ty buzno, ne, vole. Parky, vole. Ty buzno, to je můj. Tady tě, máš salami parky šťávy. Ty brde. Ty hajzle jeden. Ty vole. Tady máš pár salami parky šťávy. Hej. Dejte mu nápis, ať půjdete do špitálu. Tak tohle si posral, kámo. Páně bože, ať půjdete do špitálu, dejte mu nápis, hej. Hej, dejte mi. Tak bude otravený, hej, dejte mu nápis, ať měl panáča. Ty, oceolituješ! Sedni, neží, tam se uvidíme v tom ringu, jo? Tam se uvidíme v ringu. Hej, ale ne, sedni, neskákej tady jako píčka. Ale tuhle já nemám zapotřebí, vole.